jsem si dneska vzpomněl a Jeď auto, hej, to bylo pěkný, no. objednal jsem chlazení. Jo. Nice. Na pátek. A já jsem si dneska objednal vibrátor. Na pátek, co? Na pátek, na pátek, vole. Okej, co budete dělat? No. Není to jasný. To vyřešíš zase Radkem a je to mm-hmm. vyřešení. Jo, jasně, utopně, no. Kokote. Škoda. Ty, já ti utopím letadlo, to je to moje auto. Já ti utopím letadlo, chceš? Jo, utopím letadlo. Nechci. A ještě mi šlo hní letadlo, vole, kokot. Nešlo jsem letadlo. Ale jo, já jsem chtěl tady tohle vzít, ty pičo. Tak promiň, já jsem to nevěděl, tam musím vědět takové věci. Tak běžím k tomu, vole. Ale to mám asi vědět, ty jsi jel do vody někam. Zmrt. No do vody, jo, jel jsem do vody. Hotovson, jak jste na tom vy? Taky to mám, jsem to zároveň, ty vole. Jsem hotovej. Ale rozbij to! Já jsem se tady točil a najednou tam byli... Jsi hotovej, jo. Boží, už mi chybí tak málo mi chybí ke štěstí. Listen, Tony Prince again. Tony Prince, you know me, Mason. Točí se mi hlava. Vidím. Auta zdarma. Ivan má data. A jo, Ivan má taky data. Já mám taky Shit. Data, ale víš třeba proto... Ne, ne, to to. Ne, Robe, ty budeš brát... Maro, zpátky pojď. Reprák, Maro, to se posereš. Pojď, já vezmu. Proč jsem si ho asi koupil, pičo? Já jsem já, to, nevím, já se zase jako mezi lampama. Teda, palama. Jako surprise, vole, pro, aj pro trojdu, ale já jsem to nevydržel, a zase mohu na akci. Čumě. Řekl, je fakt velký. Ten píčus, vole. Já to přišel. Tak to je kokot. Teď se podívej na mě. To se mi, vole, nestalo ještě. Máro, máš tam pozvánku. Já říkám, nejdu. Máro, pojď. Kokot. Já tě pozvu do toho pičince a je do toho garáže. Co? Co? Ty rande. Ty jsi měl ale vybuchnout předtím, víš co, takže no. Ty jsi to zasloužil. Ale jak jsi se vybuchl? Já nevím, já jsem to bouchnul a... Ale tam pozvánky v telefonech aj. Je Patrik. Vedám Patrika. No já jedu zabít ty čuráky. Tak pojď se mnou, pojďme vrtulníkem. Tak já tu čekám na tebe, na kopci. Ale kde ty pičo? Tak se pojď na mapu, ne pičo, tak... Ale já tě nevidím na mapě. Vyber tam moje jméno, vole, vpravo. Pod tím waypoint, víš, že to tam je? Aha. Aha, aha. Jo, ví. To zjistí po dvou letech, vole, ranní GTAčka, kurva. Po 500 hodinách, vole. Ty pičo. Pěkné to máš. Co to je, ta Akula, nebo co to je? Jo, tam, nechceš tam. Třeba collectnout, co srandu? Aha, jsem tam Mára, dobrý. Prosím, co jí budeš nadávat? Ne, já jsem se ptal, já jsem se ptal Patrika. Na co? Abys to kolem teď kurva trefil, vole, kurva. Ahoj. Ježišmarja, kurva. Mrtky. Jak to? Mám buzarda, můžem letět buzardem. A já tady vrtulník, můžem letět vrtulníkem. A nebo si jedi autem. Či kolik tam vleze lidí? Au! Všichni. Věři. Všichni. Ukaž. Kolik lidí, všichni. Vybuchne za chvilku, dělej, veď. Bouřka, výborně. To nemůže bouchnout, vole, tyto vrtulník. Jakže nemůže. To jste se hrozně moc to. Tam máš burku nebo co? Jo, bouřka, nebo mi vole někdo v garáži to něčím klepe. Tady podali dokonce troupy. Dáme to Marvi akční. To je jedno nebo druhý, ne? Tady napsáme press F ale to go back. Bouřka, what the fuck, really? Zaby nebylo vedr. Tady už byla bouřka, a nevím, jestli šla k vám. Teď jsme vidět na radaru, to je bomba. Já nemůžu střílet. Protože nejsem vidět na radaru. Já jsem to vypal, víš si zbraně, aby jsme to tak také zaklopí a to schovaný a nestřílí, že jo? Ne! Já nem... Ne! Já nemám daný to, neprostřelný gumy. Ej, ej. Do po nich. Můžeš jít pro mě, rebit. Proč vyskočil jsi, pičo? Já nevím. Tam mám napsané, že mám press F to go back a já jsem to dělal, on vyskočí. To tam je fakt napsané, ale. Bacha, nesejmí mě, vole. Jako opravdu jsi šel zpátky. Ne! Ne! To je kokot, bude vyjebaný, fakt. Proč jsem tě vyzvedl? No, to jsem viděl. No, vole, super. Co to já kurva je? Já jsem raketou? No, ne asi. A proč tam lezeš do raket? Dělej, leď! Předíš, já. A kolik to stálo, to letadlo? No, ten vrtulník, tak. Bude stát, já nebude stát. Musíš mít. Pičo, to nebyl triček. Facility hangar. Jo, aha, to nevíš, tak nic, no.
tak to no, jinak, jinak to budeš mít přes Pegasus, když nemáš tady tyhle věci. Ježišmarja, co ty děláš? Já nevím, zkouším, co to vydrží. No, vypadá to dnešně to letadlo. A to je si můžeš vlastně zavolat jako CEO, nebo ne? Jo. Nice, to máš přes hangar. Dáš, vole, Secure Serve, vole, nedáš Vehicles a tady máš Request Personal Aircraft a vybereš si, co chceš requestnout. Tak já se nevím, že tam je tohle zrovna. Nice. Ty nevíš věcí. No ty jsi taky nevěděl, že když se pojdeš na mapu, že si můžeš vybrat hráče, vole. To jsem věděl, ale to nikdy nenapadlo. Ne, rozdíl. Aha, jasné. Být slepej a být dement je rozdíl, ale já jsem slepej dement, takže... Aha, okej. Okay. Víš, jak to je. Máro, ty máš potřebný kola? Fortnite, klidně. No tak běž, no. Tak to můžem dát všichni čtyři, ne? To můžete, no. Mára může dát snad, a Mára vlastně ne. Můžete, ne, můžete, no. Nemůžem, nemůžem. Proč ne? Proč nemůžem? Tak hráme s Patrikem, ale ne, Patrik je plebík a neumí hrát ve dvou, vole. Jo, neumím, no. A co ne, ten Dying Light? Co ten Dying Light? Ten bych dáme někdy? Instalovaný. Tak já se zeptám toho kamuše jednou, protože ten druhý neodpovídá. Ani ho jde volat telefonem, protože má Facebook. Já mu můžu napsat na Facebooku, že jo? Jo, tam mám. Nemáš Facebook, si tvrdil. Netvrdil, vole, co to veleš? Tvrdil jsi, že nemáš Facebook, já to ne, že lidi, na něho, já to už ti to říkám to po třetí, vole, já na něho nechodím každý den, chápeš to jenom? Všechno, teďka zjistíme všechny ty další. Jasné. Ale že lže, Váro, že to říkáš, ne, že nemáš. Co, jak lžu, vole, ohledě čeho? Jmenuješ se vůbec Patrik? Jmenuješ se, ano, jmenuješ se vůbec Patrik? Ne. Jsi vůbec z Polska? Ne, ze Slovenska. No, ještě k tomu. Ještě k tomu, to se dá vylepšit, vole. To bylo. Oh god. Pičo, ten Wagner je boží auto prostě, furt je boží auto ten Wagner. Wagner ne, to je hnus. Ty vole, to je rak piča, on se to krásně řídí. Ale je to hnusné auto. To právě vůbec. Něco takovýho, může říct ten člověk bez vkusu. Mhm. A buď rád, že jsem neřekl, že něco takovýho může říct ten člověk bez péra. Ale, ono to je taky možná lež, že jsi kluk. Jo, já jsem vlastně boxy, že jo. Troll, troll. Jak ty jsi to letadlo objednal rozbitý? Neobjednal. Neobjednal jsi to rozbitý, ani do těho rozbil, že jo, Patrik? Ne, ono, no piči! Ono bylo rozbitý už na hnedka. Teďka to znamenám cíplu. Buzarda. Buzard. Ale Buzard letal přece Patrik předtím. No jo. A ty, když ho requestneš, tak on se ti portne ten samý buzár z tobě, si myslím, že se requestneš přes to M-ko. Jak to, že to ty víš, ale Mára ne? Já jsem nevěděl, že jsi mi v tom lítal, taky jsem nevím. To nedovolil. Já jsem si to myslel. Lítal, no, lítal, však jsem letěl naproti tobě, vole, ještě jak jsi byl v tom vrtulníku. Ale Máro, a když ten vrtulník zruším, tak to platím? Tisícovku. To je bohrvý. Čeká tam 20 tisíc aspoň. Oh shit, do piči. Ne, vole, tak ale to chcípá, to chcípá. Jo, to je to prší. Do piči, vystupuj. To chcípá, to je jedno. Kurva. To je jedno, já nechci vybuchnout. No a hlavně nezabít je, jo, kluci. No já jsem do něj trošku věl a vy nadal mi lestr, že je nemám zabíjet. Mě nemáme zabít? There is some rules. Fight, aha, okay, musíme, vole, fight. Přivolat to auto. Fight. Co okay. To máš za vergl, Patriku? Tak vole, cipnul mi Buzard, ne? Furt hezčí jak tvůj Wagner, vole. Ne, okay. Můj Wagner! Tyrgas, okej. Okay. Už je to tady, vem to. Aha. Vysmáhni ty poručíku jeden. To piči, on jde po mně teďka. Nějaká ženská v plenkách růžových, proč mi jde ženská v plenkách? Jedem. Tak proč je nastoupíš? V plenkách? No takový růžový plenky, pošlete v bezlutě výlez toho? Ach jo. Počkej, tak zastav, já nastoupím. Proč? Ale ne ty. K tobě nechci. Já jsem si říkal, abych tě taky se totiž nepustil. Dobrý auto. To má taky takový široký zadek. Já tohle je hodně široký. Široký zadek je dobrý zadek. Mhm. Oh, fake. Jo, Máro. Přesně. Tak si najdi nějakou černošku, ty většinou mají velký zadek. Tyhle černošky právě se strašně líbí ta jejich kůže, ale nelíbí se mi ty jejich velký prdele.
Že se večer to To nemají všechny, ty vole. Ale já jsem neviděl porno s hezkou černoškou ještě normálně, ty vole. Ne? Když je teda hubená, tak je hnusná v sichtě. Nicki Minaj má, vole, tu prdel. Tak ale Nicki Minaj není černá. A hlavně Nicki Minaj je, vole, plastiková krala, ale ta prdel taky není, vole. Už je, no. Počkej, porno titáne, kurva, jak se jmenuje taková ta 18letá, vole. Tak poraď, hrajem, dělej, ty to znáš, ty věci nejlepší znáš tady. Mám pocit, jestli nemá zrovna ve jménu White, ty vole. To asi ne. White Rabbit, bez tak. Ne, fakt. Trojdo, budeš instalovat to GTAčko? Asi ne. A myslíš, že už to máš mít? Nemám. Že jo, tak já to stáhnu, jak jsme hráli Fortnite, ne? Jo, já jsem tak nějak chtěl, ale pak... Měl slabou chvilku. No, asi tak. Já jako taky, můj telefon a internet včera a potom jsem měl i slabou chvilku já, protože mě odešel disk se všema fotkama a filmama. Oh shit. Což je topless. A proto si nepamatuje jména těch pornohareček. No. A ještě jsem tam měl 4K porno, asi dva filmy. Nevím, já jsem právě zase to... Videa, no. Já jsem zase o víkendu lehl na to Vovko, zase jsem se přiblížil tomu poslednímu levu, tak co to dělat. Tak máš to mi někde na cloudu, jak je Dropbox nebo Troj, tak. Troj, jsi postižený. Já vím. Vypadáš postiženě. Do píči. Proto já se nefotím, protože vypadám vždycky postiženě. Já jsem ti nezničil auto, jo? Ono se zničilo samo. Prosím. Já jsem už potrestal za to, neboj. Ale já jsem ho nezničil. Znovu ho potrestám, ale zničil, já jsem to viděl. Ale nenaschval teďka. Ale zničil jsi ho. Zase no, to jsem zničil. Zpětl zbraň? Ne. Počkej. Ten tear gas tam házejte. Au, mě máš ta ženská. Ne, oni teď podá flašku. Kurva. Nevím, co dělal. Kam máme jet, Kamaro? Já jsem nevěděl, že to je ten tear gas, tak jsem to hledal všude možně. Nevím, co bude, teďka budou ty Stromberky. Takže budete hledat to auto. Strawberry? Stromberg. Strawberry. Ty auta budeš hledat. Jo, už vím. A ty fotky si... A to bys hodila Akula, ne? Rebite. Akula, ty fotky si hoď na to, na Dropbox. To si... Znáš to, ne? To si děláš. Neznám. Dropbox neznáš. Ty si chuj, tak nebo Google Drive, ty to tam hoď ty fotky. Tady mám iPhone. A, tak tam máš taky něco, ne? Nějaký tam cloud. Tam je to vole placený, tam máš 5 giga. Ale tak platíš, Dropbox můžeš používat taky. Jo, Dropbox můžeš taky, a myslím, že Google Drive taky funguje na tom. No. A to použiju nemáš v telefonu, jako na... To stáhneš aplikaci. To ti tam uploaduje... U Dropbox, jako jo. No, to ti tam uploaduje fotky automaticky. Jakmile něco vyfotíš dobrý, a připojíš se k netu, tak si ti to tam to dá. Jen pro jednoho. Se hodilo. Tak, ale já chci nastoupit, víš co? Mára je už jen pro jednoho. Tak jenom pro jednoho, no, tak OK. Tak pojď. Tady to taková malá děvka. Kur, co to bylo, vole? Já jsem taky venku. Počkej, proč mě to vyhodilo? Já jsem měl nastoupit, ne? Ty můžeš čekat. No to nestíhneš, do píči. Ty jsi zmrt. Ty jsi zmrt. Bang, rank. Proč to děláš? Natrafneš! Já tě mrdám. Ale bych mohl zpívat dubstep, ty vole. Tak letíme. I've got it! Letíme. Nice. Fuck you. Jak fuck you? Tak, že si je nenechám krásný moje... Fuck you! Ano, vole. Přesně tak. A Mara, ty máš nějaký hudební auto? Ty jsi koupil kamion dělat z toho hudební auto, nebo jak to funguje? Jo, má, je to funky jak cip. A nebo si koupíš jako ten autobus, nebo si koupíš jako přímo hudební auto? Ten autobus. On ten autobus s tím, neprojede pod mostem. Ne, autobus, tam neprojedeš pod ničím. Ne, pod mostem hlavně. Že bych tě převrátil, vole. O, jedem. To vybuchne ještě, ne? Aha, to stálo to strašně moc, to hrozná ničovina. Je, no. Promiň. Ale tref se, Robi. Promiň. Kurva. Patrik sem taky možná vleze. Jo? Kam? Podežíme auto zezadu, víš co? To půjdeš úplně skrz a nevyboráš ho, dívej. No to, ty máš menší profil, ne? Dívej. Nevím, jestli po tím půjdeš. Uiii! To je profil, kde teďka, kámo. A to vybuchne ještě, vole. To vybuchne, vole. Jsi tam seknul, vole, pod tím.
Holy shit. Čumara bacha. A to je dobré, to je dobré vozítko. Jo, to si taky můžeš koupit. Počkej, Maro, zastav. Zastav. A jedem zároveň, pojď. Nekáš tam to, Patryku. To víte, že si Milan včera koupil taky Honor 10? Jo. To? To jste dva s Honor 10 teda teďka už. Milan si včera koupil taky Honor 10. Co se stalo s mým autem, ty vole? Mňa. Já jsem zatáčel a ty jsi to stejně dal. Au, až sloup. Au. Ty kokotí, no. Tak tohle si, Máro, kup si to auto, prosím. Máro, kup si to. Máro, utrpej. Máro, všecko to kup, vole. Tak. A teď si vás koupím. Všecky. Já už to umím. Patrik na to má. My si budeme užívat tvých peněz. No jasné, vole. Seru, to čeho. Right. Tak já jsem myslel, že Mara je takový ten typ hráče, který si naklíčuje ty prachy. No, očividně ne. Mára je ten typ hráče, co to paří do bezvědomí. Který to má přes noc zaplý. Jo no. A vydělává bunkřík, že jo. A tak ty jsi to hrál, jak to vyšlo, ne? To GTAčko. Nebo ne? Já, no? Já jsem to hrál na Xboxu, když to vyšlo. Takových raidů robe doje. Protože na začátku se hodně glitchovalo, někteří mají vůle 400 mega až do teďka. Já jsem to poprýkopil na Xboxu. Teďka je tady raid na... To bylo tam vyšlo. Na Porygon. Co tam děláš, vole? Nastup. Po mně samáček, mravence, vole. Po slunce, vole. Kurva. No pacha, pacha! To si děláš, piču, ale. That's about it.